Ahoj, tady je Rajneesh, já vás srdečně zdravím a vítám vás u kafíčka. A mám tady připravené padlé anděle, no a my se spolu podíváme v lehkosti na to, co by tak asi chtěli sdělit. Mně chodí vytáhnout 3 karty, přičemž vy si můžete vybrat jednu z nich, nebo nemusíte, můžete to nechat volně plynout. No, uvidíme, jaká jsou poselství. Doufám, že jste si udělali kafičko. No a ta vrchní mi chodí. Tak. Martin. Padlý anděl Martin. U Martina víme, že se schovává. Že nám vlastně neukazuje svou pravou tvář. Schovává se ze strachu. A chodíme říct, že nevíme, na čem jsme s tím Martinem. Může se tady jednat o jeho neprojevenou sexualitu. O jeho neprojevená přání. Chodíme u něj říct, že taková typická věta, co by mohl Martin pronést, je: nepotřebuji se předvádět. Je tady až přehnaná soustředěnost na svůj malý svět. A tomu velkému on dokáže přistoupit, ale hraje v něm nějakou hru. Že to není, že v tom je čistě. V tom vnějším světě si bude spíš něco vynucovat. Podíváme se dál. Teď mi k tomu už nic nechodí. David. No. Jsou si v něčem podobní, mi chodí říct. Přičemž David to má hozené víc intelektuálsky. Víc, možná spíš než intelektuálsky, jsem měl říct, ten žije ve velkoměstě. Je zvyklý být víc konfrontovaný s lidmi. Na různých rovinách sociálních. Ten Martin spíš pojede v okruhu nějakých lidí, kteří jsou homogenní. David dokáže komunikovat v tom vnějším světě s různými vrstvami, aniž by se ta druhá osoba cítila nějakým způsobem méněcenná. Přesto i ten David se nějakým způsobem za něčím skrývá. U něj to bude spíš humor, u Martina to bude spíš takové tlučhubství. Podívám se dál, protože mi přestalo jakoby chodit. Míra. Musím vám říct, že teda spadla velmi zajímavá kombinace těch padlých andělů. A Míra oproti těmto dvou se neskrývá, ale zapírá. David je spokojený ve své sexualitě, Martin ji skrývá, Míra ji zapírá. A pod těmito třemi v této kombinaci mi chodí, že do vašeho života se můžou vrátit skrze sociální sítě, skrze SMSky, telefonáty a i fyzicky mi chodí a lidé z vaší minulosti, ať už to byly dávné lásky, dávní milenci, kamarádi, i když tady mi to chodí, že se všemi těmi padlými anděli jste v uvozovkách byli spojeni jako partneři. I když tam nemuselo dojít k naplnění partnerského vztahu. Jo, že jste s nimi nemuseli být jako partneři, ale utvořili jste nějaký druh partnerství. Ve smyslu, že to byl vztah. I když specifický, tak ale byl. U Martina nám tady převládají jako virtuální kontakty, u Davida takové, které začaly virtuálně a skončily ve fyzické rovině setkáním, uzavřením kamarádství, uzavřením partnerství. A Míra je naopak ten druh padlého anděla, kterého nepotkáte online. To znamená, že tenhle ten představuje někoho, koho potkáte, když si budete zaplavat do bazénu, nebo když půjdete do knihovny a z toho přímého setkání vznikne něco velmi krásného. A chodí mi říct, že je velkým překvapením, že ten Míra se může vrátit do toho života, protože ten je jako kdyby zakrytý mlčením. Že u něj mi chodí, neozývám se, nekomunikuji, nebydlíš tu, neexistuješ. Bydlíš tu, setkáváme se, funguje to. U toho Davida tam mi chodí něco na způsob, tak když budu mít cestu, tak proč ne? Proč bych se nestavil? A jak jsem říkal, u toho Martina je to o jeho jako vlastní energii, která je dost pronikavá, když jde do toho vnějšího světa, ale nikdy nevím s čím, na čem s ním jsem a chodí mi říct, že pod ním vlastně nemůžu vědět, co ani vytvořím. Že tady si dokážu představit, že nějakým způsobem navážu. Tady si to představit nedokážu. David si vás nese trošičku i jako vzpomínku, kterou lze oprášit. Míra, pokud by tam došlo k fyzickému setkání, může to začít fungovat. Tady je to zahalené jako tajemstvím. V každém případě ta trojice ukazuje skutečně, že do vašich životů teď můžou přicházet tyto osoby z té minulosti a nechodí mi říct, podíváme se, víte co, podíváme se na to proč ještě jednou kartou proč. Proč se vlastně vrací, co se děje. Damian. Damian je učební lekce. Damian hovoří o tom, že my jsme se něčemu naučili v každém v tom vztahu a teď potřebujeme jenom udělat tu tečku poslední za tou kapitolou. Otázka je, jestli já ty druhé mohu ještě něco naučit. Zdá se, že oni taky potřebují udělat tečku. Je možné, že ta tečka bude nějakým počátkem. ale o tom se tady už nehovoří. No a my se uvidíme příště. Pa, pa.